Dobrý den, dnešním hostem prvních zpráv CZ je předsedkyně Demokratické strany zelených paní Olga Zubová. Paní poslankyně, jak byste ohodnotila ty uplynulé týdny a jednání našich politiků ohledně komentování verdiktu Ústavního soudu a hlavně stanovení tedy termínu předčasných voleb na květen, respektive začátek června příštího roku? Já si myslím, že krok Ústavního soudu nemáme právo komentovat, musíme ho respektovat a já to tak vidím. To rozhodnutí sociálních demokratů nakonec ustoupit od předčasných voleb vnímám jako rozumné, protože si myslím, že podstoupit riziko rozpočtového provizoria a následného zpochybnění voleb, možného zpochybnění voleb, to jsme si dovolit nemohli. Paní poslankyně, také už na veřejnost prosákly takové informace, že patrně se stanete členkou sociální demokracie a také to, že pan Soukup odmítl nadále financovat vaši kampaň. Co byste nám k tomu řekla? Tak nejprve k té první informaci, že se stanu členkou sociální demokracie, to mě překvapujete, já o tom ještě nevím, ale stává se, že média vědí všechno dříve než já o tom neuvažuji, ani Demokratická strana zelených neuvažuje o sloučení s Českou stranou sociálně demokratickou, nicméně jsme neustále konfrontováni tímto dotazem od samotných sociálních demokratů a je to asi tím, že spolupráce s námi, respektive naše vzájemná spolupráce se jeví oběma stranám velmi dobře. Alespoň tak, jak jsme se měli možnost poznat ve volební kampani, tak z obou stran zazněla pozitivní hodnocení. Jiří Paroubek s vámi na toto téma osobně nemluvil? Ne, nemluvil. Co byste nám řekla k tomu rozhodnutí pana Soukupa, s tím předpokládám jste hovořila? Bohužel od jeho rozhodnutí ustoupit od financování naší kampaně jsem s ním nehovořila, nepodařilo se nám ho kontaktovat. My jsme vzali to jeho rozhodnutí na vědomí, stejně tak jako rozhodnutí kampaň financovat. Obojí bylo dobrovolné, zřejmě nějak věděl dopředu nebo dokázal vytušit to, že předčasné volby nebudou a tak od té billboardové kampaně ustoupil. Ale ta kampaň kontaktní pokračuje a meetingy, setkání se seniory, setkání s dětmi, tak jak byla naplánovaná, pokračují. Já se ještě pozastavím u té kandidátky. Zatím opravdu nebyla ze strany ČSSD žádná úvaha o tom, že by došlo ke změnám? Já o ní nevím. Sama jsem kontaktovala lídra pražské kandidátky Petra Hulínského. Ptala jsem se ho, jestli takové známky někde jsou, on zatím o nich také neví. A ještě jednou opakuji, oběma stranám se jeví ta spolupráce jako dobrá, pozitivní, vnímáme ji dobře a chtěli bychom v ní pokračovat. V životě a v politice obzvlášť platí to pověstné, nikdy neříkej nikdy. Můžete v tuto chvíli vyloučit, když vám bude ta nabídka na členství ČSSD nabídnuta, že ji striktně odmítnete? Pokud se ptáte v tuto chvíli, tak v tuto chvíli mohu, protože jsme minulý týden měli dvě zasedání řídícího výboru Demokratické strany zelených a i takové úvahy jsme diskutovali a zatím není ochota slučovat se s jinou stranou. A nebylo by to rozhodnutí pochopitelně jenom mé, jsem předsedkyní Demokratické strany zelených a nebylo by fér opustit stranu a jít do jiné. Neměla jsem to v úmyslu a nemám. Ve volební kampani samozřejmě peníze zase jsou až na prvním místě, jak se říká. Budete se snažit finance jako vaše politická strana, aby osobně na svoji kampaň někde sehnat, protože teď už je jasné, že to bude mimo pana Soukupa? Tak určitě se členové Demokratické strany zelených budou zajímat o další potenciální sponzory. Já jsem připravená vložit svou práci. Já o žádných sponzorech nevím, které bych mohla oslovovat, ani jsem to nikdy nedělala a nebudu. A pokud se nějací naskytnou, tak samozřejmě budeme se zabývat tím, kdo to je a jak jsou jeho peníze transparentní, z jakých pohnutek se chce účastnit sponzorské kampaně naší strany. Prozradíte nám, kolik milionů do této doby vaše strana, vaše kampaň stála a kolik ještě by měla stát tedy do těch voleb, do toho termínu příštím roce? Tak tato otázka by měla směřovat zejména na pana Soukupa. On financoval billboardovou kampaň, takže já nevím do této chvíle, kolik bylo utraceno. To je skutečně otázka na něj. A rozpočet na
kampaň do řádných voleb zatím nemáme, protože je to pro nás nová informace. Počítali jsme s předčasnými volbami a teď se musíme zařídit podle toho, že máme před sebou ještě několik měsíců do řádných voleb a to samozřejmě je situace nová. Ale my jsme připraveni dávat nejenom peníze, ale hlavně své skutky a svou práci, to je důležité. Ještě se na závěr také zeptám, jsou to opět mediální spekulace, z médií zkušenosti už máte. Nevím, jestli se k vám dostalo také to, že pan Soukup patrně musel ukončit tu záležitost s financováním, protože přes vašeho manžela dochází ke kontaktu s ruskou mafií dokonce. Tak vím, že mi teď řeknete, že to je z oblasti sci-fi a výmysly mohou být různé, jenom by mě zajímalo vaše vyjádření k tomu. Já k tomu nemám komentář a opět to slyším poprvé od vás. Je to prostě nesmysl.